Ještě dvě poznámky k tomu máme. Za prvý, kolikrát se stane, že úředník jako napůl uzná naši argumentaci k nesprávnosti měření, pošle to potom tím pádem té společnosti, která vyrábí ty radary, k tomu, aby to měření posoudila, a oni řeknou, jo, to bylo vadný. To neprokazuje tu naměřenou rychlost. A v takovém případě se řízení o přestupku zastavuje, máme vyhráno. A pak jsou úředníci, který tohle neudělají a který zkoušej neuzná. No. A paradoxem je, že ten úředník, který to nechá rovnou posoudit toho výrobce rychloměru a na základě toho řízení o přestupku zastaví, tak je hodnocený jako neúspěšný, protože nevybral pokuty. A naopak ten, který vymýšlí účelové blbosti k tomu, aby se tomu dokazování vyhnul, tak je hodnocený jako úspěšný. A ještě dostane jako peníze za to, že uložil pokutu. Tak tady je něco asi špatně, ne? Tak to je jedna věc. A druhá věc. Když se podíváte do diskuze k tomu, viděj, že se tady měří všude, že primárním cílem měření rychlosti je vybírat peníze. Ty obce, by the way, oni s tím počítají ve svých rozpočtech. To jako není sranda. Oni mají prostě, letos vybrali, teď jsem někde dával 106, nevím, jestli to byly Židlochovice, a oni vybrali 40 milionů na pokutách. A na příští rok počítají s příjmem 45 milionů na pokutách. Tomu přizpůsobili svoje výdaje. Takže oni, pokud nebudou vybírat víc, no tak nesplnějí ty parametry rozpočtu a dostanou se do deficitu. Takže oni jsou normálně jako tlačený k tomu, aby ty prachy za pokuty vybírali. Jo? A lidi to vidějí, že ty řidiči jsou prostě šikanovaní, že ti úředníci vůbec neposuzují, jestli se přestupek stal nebo nestal. Ti úředníci prostě se snaží za všech okolností hledat procesní skuliny, jak ochudit toho obviněného o právo na obhajobu. A normálně to fakt jako dělají. A tak, aby mohli co nejdřív a jako s jistotou uložit pokutu. To je fakt jako děs.